V Lobečku v tělocvičně Juda trénuje pan Karel Slapnička, prezident České asociace Aikido. Třikrát týdně se tu schází muži i ženy různých věkových kategorií, aby si osvojili umění této obranné techniky. Můžete nám říct, jaký je rozdíl mezi aikidem a třeba judem? Tak rozdíl mezi aikidem a judem je v tom, že aikido je bojový umění a neexistuje v tom soutěž. Kdežto judo, tam jsou sportovní soutěže a počítá se to na body. Obě dvě bojové umění pocházejí z Japonska, ale aikido je spíš taková celoživotní potřeba pro určitý vrstvu lidí. Vidíme zde i ženy, takže asi z důvodu obraných spíš se cítí v tomto sportu? No, pro ženy je to velice dobrá sebeobrana, protože aikido využívá pohyb útočníka a ne síly. To znamená, že žena se lehko ubrání v tomhletom. A můžete nám říct, máte nějaké omezení pro uchazeče, nebo se může přihlásit každý a od kolika let? No, teďka zrovna probíhá nábor dospělých a dětí. Ty děti začaly celkem brzo, můj syn sem chodí od 5 let, ale je to taková mezní situace, spíš tak je 6-7 let, ale jsou ještě volné místa, to znamená, když budou nějaký zájemci, můžou přijít.